Strana 21, cvičení 2. Přečteme si zadání. Změřte a vypočítejte obvod úhelníků. Takže v úloze A se jedná o trojúhelník a když chci zjistit obvod tohoto trojuhelníku, takže postupně sečtu délku strany AB, přičtu k ní délku strany BC a potom ještě délku strany CA. Tak a teď se do toho pustíme. Takže O jako obvod. Tak strana AB 3 cm je délka plus a teďka strana BC šup 2 cm 2 cm plus délka strany CA. Tak chytíme, že by také 3, také 3. 3 cm. Tak, 3 plus 2 je 5, plus 3 dél 8. Obvod tohoto trojúhelníku je 8 cm. Tak, podíváme se na řešení. Ano, správně. Takže se pustíme do úlohy B. Tady se jedná o čtyřúhelník DEFG. No, čtyřúhelník, nevíte, jak jsem na to přišel. No, čtyři úhly, čtyři strany, čtyři vrcholy. Co tady budu dělat? Začnu stranou DE, změřím její délku, k ní přičtu délku strany EF, potom délku strany F. G a ještě délku strany G, D. Čtyřúhelník, čtyři strany. Tak jdeme měřit a zapisovat. Délka strany DE rovná se 3 cm. No a jen tak bych řekl, že i ta protější bude mít 3 cm. No ale radši se přesvědčím měřením. Délka strany EF 2 cm. Tak, teďka si to musím natočit. Já říkám, že 3. Mhm. 3 cm. A ta poslední strana bude mít taky 2. Je to takové nějaké rovnoběžné, všechno. Mhm. Plus 2 cm. Takže naměřeny všechny čtyři strany. 3 plus 2, 5, 8, 10. Obvod tohoto čtyřúhelníku je 10 cm. Překontrolujeme máme to správně. No a když se dívám tady na tenhle ten čtyřúhelník, tak si myslím, že to zvládnete sami. Nejdřív si zapište délky stran, které budete sčítat, potom to naměřte, zapište a do třetího řádku napište výsledný obvod od ob mnoho uhelníku. Zvládnete to? No já si myslím, že ano.